startu, slyšel jsem dost, tam je jedna guma. Bezpodmínečně, každý pojede mezi sloupkem a gumou. Kde? Tamhle, ta druhá guma jakoby, tady jsou jedny a tam je druhá. Jako k tomu plotu, jo? K tomu plotu, mezi plotem a gumou. Nesmí se jet pravou. Ne. Kdo pojede, dostane minus kolo, jasný? Vždycky gumy zprava. Vy jste nějaký hosty na to. Na to, jak to máte v prdělí, tyhle, tak se maturuje tady. Jsou všichni připravení? Má někdo nějaké otázky ještě? Nejsou! Nejsou? Počkej, startujeme na výstřel. Jasný? Neprostřel nám kola. Je 3, 2, 1, ne? Běžte každý ke svým motorce. To jsou nervy, dělej!
Dobrý.